A teď už jsme se, prosím vás, dostali na velice důležité téma, a to je průměrný výdělek. Teď mi teda trošinku vadí, že tady nemám tu tabulku, ale to nevadí. Já tam naštěstí mám i příklad, ve kterém si ukážeme to, co potřebují, ale v každém případě, prosím vás, průměrný výdělek je přesně a jednoznačně určeno, jakým způsobem se má stanovit. Máme vlastně tři typy průměrných výdělků. Nebo trošinku skákat. Formy průměrného výdělku. Je to hrubý hodinový výdělek, potom je hrubý měsíční výdělek a pak je čistý měsíční výdělek. Vždycky teda i s tím slovíčkem průměrný. Ano. Zákoník práce nám jednoznačně říká, že vždycky, když stanovujeme tento průměrný, začneme tím průměrným hrubým hodinovým výdělkem, protože z toho všechno vychází. Vždycky vycházíme z údajů předchozího kalendářního čtvrtletí. Ty údaje pro stanovení toho průměrného hrubého hodinového výdělku jsou sice určitým způsobem omezené v rámci toho dolního limitu, to jsme si říkali u té minimální a zaručené mzdy, že to musí být alespoň ta nejnižší úroveň zaručené mzdy, ano, ale nicméně stejně to musíme vždycky spočítat i podle toho zákoníku práce, jenom to nesmí jít pod tu úroveň, ano, a vždy tedy...